Tak, trošku jsem to pohnul sám se sebou a prioritizoval jsem všechny tady ty malé státečky, které mám ve sféře. To znamená, že teď už by to mělo být v pořádku. Všechny mám, přidal jsem do své sféry taky. Ježišmarja, co to bylo? Jo, tady Braunschweig. Takže to jen tak na upozornění nebo na doplnění. A tím vlastně teďka musím si nějak vypořádat s Rakouskem. Všiml jsem si také zajímavé věci. A že Francouzi mají Španěli a Švýcary ve sféře, jo. Problém je, že oni jsou s Ruskem. Já bych byl rád, kdyby Rusové byli moji kamarádi. A nebo Francouzi. To Francie a USA bojují. O to druhé místo. No, no, my se jaksi nemáme rádi, no. Což je blbý. Velké urážky. Skupina pruských obyvatel, kteří opustili Prusko už před nějakou dobou na expedici do Brnej se prostě odmítli vrátit do země. Zdá se, že brnejská vláda jo, jakože využila k politice zvyšování izolace a tak dále. Ztratím 5 prestiže. Brunej, ty vole, co je mi do Bruneje, ty vole? Co je mi do Bruneje? Dobrý, že nemám žádné nezaměstnané. Tady můžeme rozšířit. Tady taky. Tady taky už. Žádné projekty, to je smutné. Jak dlouho s nima budu v... No rozhodně increase opinion, že jo. Já chci Bavory. Come here, Bavorsko. Co ještě k tomu potřebuji? Těžko, je to tady jiný napsaný, jako. Víš co, jako, severoněmecká koalice je sice hezká, ale já si přesně nepamatuju, co všechno to bylo. Jehle, rebelie. Řekl bych, že to bude tady toto zhruba, no, jak mám tady já to území, tak takhle. A tak to bych měl být vše, no, nemám tohle, no. Ježišmarja, Nizozemci nás uráží, Francouzi, fu. Jo, ještě na vás jsem zapomněl, na Baden. Tak. Jo, to jsou Bavoři. Dun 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 dun. To mě štve, jo. Rakušáci mi tady dělají pěknou paseku, všichni mi tady dělají pěknou paseku, ale to jsem to začátku trošku posral. Tak jako hned takhle, jo. Válka. Španělsko, Anhalt, ani Bavorsko by do toho nešlo. Více států by do toho nešlo. Se ani moc nedivím. Švédové. Oni jsou ve sféře Rusu. A už máme Breach Loaded Rifles. Což mi dovolí stavět gardu. Což trošku nedává úplně smysl vzhledem k tomu, že jako gardu už tak nějak jako jsme měli jako i dřív, třeba i za napoleonský válek a třeba i ještě dřív. A nějaký projekt. Ne. Co je to? Jo, že stavíme factories, jasně. Tady ještě nějaká rebelie. Young German Empire Brigades. Ty brio. Briga. No dobře, no. Tak co budem zkoumat? Něco neideálně, co by mi zlepšilo vztahy. Což asi tady nebude nic z toho kultura.
Idealismus, pozitivismus, ideologické myšlenky, asociativismus, impresionismus, no. Výzdaní, diplomatický vliv, to by se asi hodilo. Takže jdeme do toho. Tady mají zabraný ten, jo. Alianci? Ano, španělsková čist... Holy, Maduro v Kolumbia. Španělsko válčí s Velkou Británií a tady určitě drtí Portugalce. Jo. Rakušáci pořád tady, čověče. Do nás takhle tvrdě jdou. Mně se to nelíbí. To vám můžu potvrdit. Rakušáci mi tady dějí jak novou pas. Ale rebelové se dostali až sem do Hanoveru. No a Španěli už něco ve sféře, jo. Vymanili se. Impossible, oni nechtějí prostě. A proč ne? Dnes prostě nemají rádi, no. Tak já nevím, s kým se domluvit. Osmaní, ti už jsme domluveni. Nejlepší by to bylo s Rusama, že jo? Rusové to vždycky přejedou. Zkusím zlepšit vztahy. Kolo tu ještě máte, no, tak to je asi tak všechno, ty jo. Možná s Amerikou. Která očivně teď drtí Mexiko. No, protože Američani přišli do Texas, ty jo. Hohoho. Že z začátku je válka Texas versus Mexiko. Impossible. Anarchističtí liberálové v Hamburku. Ho. Ne. Američani si to jako, že koho to zajímá nějaká Evropa, ty. To je zajímavé, že tady to mají jako zabraný a oni nic nějak. Oni jako, že už, o, dobrý. Tady stojíme, první armáda naše. No, už nejsou spojenci Rakouska, co se stalo? No, jsou? Počkat, cože? Jo. Portugalsko zbankrotovalo, to se ani nedivím. Když je celý zabraný, tak se ani moc nedivím. The Honštajnský parlament. Vzrůst liberálního nacionalismu mezi velkým německým, jakože prostě v Německu dospěl do vlády v Honštajnu. Parlamentní liberální revoluce začala. Z reprezentanty z celého německého císařství, což no, dobře. Country changes to German Empire. Yay! Hurá! Haza! The German Empire! Úplně random! Takže úplně random prostě. Událost. Boom! Německo. Danke. Oj. Máme tu na randomně. To bylo hodně random, ale. To bylo předpokládám. No, teďka bude tady menší revoluce, ale myslím si, že to dáme. Přijde jo, asi předpokládám hladomor, ne? No, možná to.
Potato Blight. Potato jsou brambory, že jo? Kecám. Jsou rajčata samozřejmě. Což je tomato, takže je to... Jsou to brambory. Ty jsem vás úplně zmátl, to bylo schválně, víte? Dieseldorf. Jakože to, že to odmezím jenom na ty místní ty, anebo to dostanu všichni. Tak bohužel, jako sorry hoši, ale... Ale to byla hodně random teda, jako... Událost, že prostě jenom boom, German Empire. A jako, a to ještě můžu stavět teďka armádu, takže já rovnou postavím. Takže... Tak... Čtvery dělost, pěpatery... Dělá... Nějaký inženýry. Tak, nějakou gardu. Nějakou řadovku. Ale to bylo hodně na random, že? Nějakou jízdu. Jo, to jsou dragoni. A nějakou kavalerii. Kolik 30 jich můžu mít dohromady. Irregulars nechci. Takže nějaký dělá. Ještě jednu gardu. Ale to jsem nečekal, jakože najednou BOOM GERMANY. OK. Tak jo, no. Alianci? Impossible. Čekaj, je to tady schválně ještě někde napsaný? Nová politická partaj. Radikál Aberpartaj, no, radikálové. Dvě Sicílie, aha, Nizozemí se spojilo s Francií. Russian Empire has disgraced the United Kingdom, aha. To už je moc daleko, čekajte. Kosis Belaj, jasně. To je všechno Francie. No a je prostě, no, tak víte co, já vám to když tak přeložím tam v tom, normálně ve videu, protože já jsem tomu nevěnoval pozornost, já jsem si říkal jako, že trošku by bylo podezřelý, kolik tam bylo těch možností, ale ježiš, já nemám nějak si továrny najednou, sakra. Open the factory. Holy mother of Columbia. Tak tady budeme podporovat. Jo, oni tože nemají ani ty železnice tady. Ne kapitalisty, ale budeme podporovat zaměstnance, to znamená... Current employees, no dobrý. Jo, ono to asi půjde nahoru, jak, to, jak si to otevřu. To všechny ty továrny, co byly tady, že jo? Ale díky random události... A jsme furt třetí. Čtvrtí. A za chvilku se tady začnou objevovat ty ty jednotky, co jsem začal stavět. Slyším nějaký bubeníky. To budu přepokládám, jo. No dobře, no tak ze German Empire, no. Už to tak, už ani tak Marky Structure, jo dobrý. Už tak ani vypadáme, ne? Akorát tu vlajku máme trošku, trošku dřív. Kristýky, jo. Máme decision making. Jo, malý ostrovek v severním moři Heligoland se dostal do britských rukou během napoleonských válek.
když byl předán od Dánska v roce 1814 mírou z Kejlu. Po sjednocení Německa se ostrov stal požadavkem německého císařství. Vzhledem k tomu, že pár obyvatel ostrova byli většinou Němci. Arud era of formerly parts of the countries Bergmark and Kleist. Jo, zkrátka jakoby úplně velký boom, ale zase by mě to stalo o 50% víc. Ne, opačně, by to stalo o 50% míň, ale nechápu, proč je to teda červeně. Jestli je to jenom kvůli tomu, že je to jako v mínusu, já bych řekl, že já to udělám. Takže Rud, oblast původně části společnosti, předpokládám Bergs, Marks a Kleves, se mění den za dnem. Každý den se otevírají další jakože doly na podporu rozšiřování pruské železniční sítě a nedávno podporováno importem britské industriální technologie se ty factories, no. Ježišmarja, no, Jirko, vyváčti se, factories. Továrny, děkuji. Továrny rostou jako houby po dešti. Rud je v boomu. A příklad se může zcela jednoduše rozšířit do zbytku Německa, pokud bychom zkrátka jenom jakože tomu trošku pomohli. Takže samozřejmě ano, dá. Uděláme velký boom industriální. Jej, Monopoly Structure jsme objevili. Umíme dělat monopol, bohu. Tak, a vy se mimochodem sjednotíte v Berlíně. Chemoterapii, cože? Fakt chemoterapii, viděl jsem dobře, jo. Už v tuto dobu chemoterapii? Když my ani nevíme vlastně, co je rakovina, jak můžeme vědět chemoterapii? To možná bude něco spíš jako chemii, než chemoterapie. Já vím, mohl bych si to pořádně přečíst příště. Tak to rozšíříme. Tady to rozšíříme, protože tady je, máme plno. V Hessenu podpoříme kapitalismu, ty. Počkejte, já si to teď... Tak, kde ještě nejsou žádný továrny. Tady třeba West Russian. Tak. Tak. Ještě někde tady by měl, jo. Boom. A do not fuck with Germany. Jo, lék proti malárii. Se tady krásně všechno zvedá. Ty nové jednotky. Už můžu prioritizovat, výborně. Naši velvyslanci byli vyhonáni, no hezky. Moment, nestíhám. Destituce a... Je to poetry? Ne, poverty. Jo, s dalšími sociálními nemocemi, aha, což jako zvedá problém s alkoholem, jako alkoholismus v populaci. Se rozšířuje v posledním regionu, bla bla bla. Místní jako to háží na spoustu barů a pivovarů, kteří tam jsou, zatímco další možná méně jako to jako umírněnější to hází na nezaměstnanost a těžké pracovní podmínky. Zavřete ty bary. Přestaňte tam chlastat. Sakra. Reformy zatím žádný, dobře. Ježišmarja, to tady roste jak fakt houby po dešti ty regimenty tentokrát.
Tak abych to mohl... A já to rozpůlím. Já dám všechny do jednoho a pak to rozpůlím. Ale zajímavé, že jsme sformovali Německo ještě předtím, než jsme měli německé císařství. Taky dobrý. Random událost je random. Mě zase to banovali, co? Já už tady umíráte pomaličku, takže by si měli pohnout všechny ty... A to už by mělo být... Všechno, ne? Myslím, že jo. Tak tam chvilku budete umírat, no, nedá se nic dělat. Už tam skoro jsou. A ještě tady. Tak. 86 000 mužů. To by šlo. Hop. Tak kam pošleme jednu? Jednu pošleme do Mainzu. Ne, veď. Jaký je supply limit? To se tu nedozvím. No dobře, a druhou pošleme. Říkám, druhou pošleme. Která je ta druhá? Jo, oni do obě dvě. Druhou pošleme do Breslau. No, tady mám taky velkou armádu. Taky oproti Rusům tady. Jo, hele, tady je taky regiment. Tak vypošlete, půjde se sem už. Furt jsem čtvrtý, tyjo. Začaly volby. Rozšíříme. Máme plno zaměstnanců. Tato společnost nemá absolutně žádný zaměstnance, čekejte. Inkrich Craftsman. Takhle třeba. Jsme patrioti, budeme chránit naši zemi. To je furt dokola, jako tam už jakmile se jednou... Jakmile jednou zjistíte, co chcete, tak prostě už jenom furt klikáte a klikáte, jako furt na to stejí. Plány, ekonomika a svoboda. Jo, jakože proti plánované hospodářství, proti jakoby svobodnému hospodářství, předpokládám. Já jsem proti normálnímu hospodářství, žádné plánované, tyjo, splnili jsme plán na 100%, to je stupidita. Tak jo, volby. 10% to chce. Hlasovací systém, Jeffersonova metoda, to je hezký. No a většina lidí chce... No, to dobře, no. Chce... My jsme prostě taková politická, takový politický národ, my prostě upravujeme ty... Full citizenship. Impossible. No, nezapomeňte, že budeme váčit spolu. Given residency. Či zvýším vztah trošku. S Osmanama. State capitalism. Da. Ja. War classification. Jsme objevili. Jej. Počkej, kde? Rheinland. Rheinland bych řekl. Kde to vidím? No, ne to podle abecedy. Jo, tady už to vidím. A my ne, tady. Místo kapitalistů. Žádné projekty, to mě trošku vadí. Ne, potřebujeme válku, takže... Zbraně jsou odpovědí na všechno. Já tady by se to mohla spojit. Já mám něco červený.
Žádní bohové neexistují. Mohl snížit tady daně, člověče. Mám jako 1 milion, jako, takže bych klidně jako mohl trošku investovat. Náš obchod musí být trošku chráněn. Trošku to dáme na vzdělávání. A na administrativu. Takže konzervativci to zase vyhráli docela jednoznačně, A snížíme trošku tady takhle. Střední třídě daně. Celkově... Ajajaj. Ne, počkat, to, tak jsem to až nemyslel. Tak až jsem to nevyslel. Na 15% to dáme. A to vyšlo. Tak víte co, já mám jako 1 milion, tak... Když bych mohl investovat? V Sasku mám investice. A bych mohl investovat třeba, já nevím, do nějakého Chile třeba. To co? Otevřu spole, tam otevřu něco. Lidi budou rádi, lidi budou mít práci, tyjo. Investuju v Chile, tyjo. Co Amerika? Amerika ještě nic. Amerika jakže, já jsme v klidu tady. Impossible. Oni prostě, nikdo se mnou nechce být kamarád, to už je jak za české země, tyjo. Já dělám něco špatně, očividně, já jsem také moc militantní asi, no. Army decision making. Illness founds. Jo, že Krupp Company v Essenu, no společnost Krupp v Essenu zavedla, myslím, že životní pojištění, ne? Nebo něco na tom stylu, pro jejich 970 zaměstnanců. Členství je nepovinné. Jo, jasně. Tak, strategická mobilita. Možná. Jo, Air Railroads. Ne, dáme tu strategickou mobilitu. Co vy tady? Mě zase všichni napadnou. No dívejte se, prostě bum. Rakušáci jdou do mě tvrdě. Reformy Volt Moltke. V roce 1857 Helmut von Moltke byl zvolen šéfem pruského generálního štábu, což umožnilo reformy. Mezi nápady implementovány nebo zavedenými von Moltkem byly oddělení pro historické studie, rozšíření válečných cvičení a speciální oddělení zaměřené na katalog, takže katalogování a studování telegrafu a z železničních sítí Pruska a jak by mohly být co nejlépe využity během války. Výsledkem bylo, že zhruba v době franco-pruské války pruský generální štáb byl považován za nejefektivnější v Evropě. Jeho metody se brzy rozšířily a byly studovány a také jako přijaty. Moltke zůstal šéfem pruského štábu po dalších 30 let a je znám jako jeden z nejlepších militárních vojenských strategů 19. století. Tak se určitě, že jo? Tak určitě. Ještě aby ne, tyjo.